po 7 hodině večer a to je na televizi Pětka čas pro prezidentské debaty. Vítejte u pořadu Volejte prezidentovi. Následujících zhruba 50 minut bude patřit vám, vašim dotazům a kandidátovi na prezidenta, který na ně bude odpovídat. Ideální možností k položení otázky je telefon, kterým se s námi spojíte přímo do živého vysílání. Čekáme na lince 220 802 30. Podobně to je se Skypem, kde navíc můžete ukázat i vlastní tvář, máte-li v provozu webovou kameru. Najdete nás pod nikem Volejte prezidentovi. Do vysílání se dostanou i některé z dotazů, které nám posíláte v SMS na číslo 725 802 30 anebo na e-mail volejteprezidentovi@pětka.cz. Ptát se kandidáta samozřejmě můžete také na facebookovém profilu naší televize. Takže já se těším na zvídavé a doufejme stručné otázky a pojďme tedy do toho. Vítám zde dnešního kandidáta, dnešního hosta, je jím někdejší disident a vlastně tak trochu stále disident, každopádně buřič, politický aktivista Petr Cibulka. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Cibulko, tak jako ostatní máte tu možnost teď ve 2 minutách nejvíce, kdybyste chtěl přesáhnout, nekompromisně vás přeruším. Říci lidu, proč zrovna vy jste ten nejlepší kandidát a proč vás by měli zvolit svým prezidentem? Tak ta odpověď je velice jednoduchá. Já jako pětinásobný politický vězeň komunismu a ruské vojenské okupace a nejčastěji trestně stíhaný a souzený člověk současné skryté totality tohoto kriminálního státu jsem jediný z uchazečů, který není ruský fízl. A já si myslím, že už to je dostatečná kvalifikace pro to, aby lidé podpořili mě a ne tu bandu kriminálníků, která se uchází o jejich důvěru. A já se domnívám, že kromě mě tady není jiná osoba na české politické scéně, která prosazuje švýcarský model přímé demokracie a americký model snadné a rychlé odvolatelnosti politiků a úředníků přímo občany. Nikoho jiného tady nevidím. A s tímto protikriminálním programem zaměřeným proti vládní kriminalitě, která devastuje český národ a tento stát, pokud to už nezdevastovala, bych chtěl jako prezident prostě bojovat. Tak já myslím, že to takto stačí, nevyužil jste plný čas, ale to vůbec nevadí, to podstatné jste řekl. Ostatně jsou to tak trochu stanovy, nebo respektive teze vaší politické strany, pravý blok, jejíž jste předsedou. Ano. A máme tady první telefonát, takže doufám, že dnes bude účast ve vysílání opět tak hojná jako obvykle. Dobrý večer, posloucháme vás. Dobrý večer, já jsem František Dráha, jsem z Loučan na Olomoucku. Včera se tady mluvilo... Ale vy voláte každý den, tak já předpokládám, že se zeptáte opět na ideologii, která je za panem Cibulkou. Nemýlím-li se? Přesně tak. Včera se o ní jako tam mluvilo a mluvilo se tam o tom, že Evropské unii vzniká jakási ideologie. Je to jakási ideologická vlna korektnosti většinového relativistického mínění, která nerozumí tradicím, bez kterých byl komunismus nelidský, neschopný dát čemukoliv pravý smysl. Budeme proto dál v Evropské unii. Vy to máte zřejmě, já vás skoro podezírám, že to pouštíte ze záznamu, ale rozumíme. Já jsem rozhodně proti takzvané politické korektnosti, protože to je zločinecká ideologie. Pochází ze Sovětského svazu, z 20. let Sovětského svazu. Tam byla známa pod termínem politíčeská pravilnost. A teď Moskva se snaží zotročit Západ exportem této bolševické ideologie, kdy pod jiným názvem nám bude opět vnucovat totalitu. Takže já jsem rozhodně proti této ideologii. A jaká je vaše ideologie, protože pan Zdráhal míří k nějakému nedostatku ideologie obecně za politickým programem? Já se za naším politickým programem rozhodně je oblast vysokých duchovních a mravních ideálů. My jsme orientováni křesťansky, ne židokřesťansky, ale křesťansky. Jsme orientováni na maximální svobodu a zodpovědnost člověka a občana. To židokřesťansky jste zdůraznil schválně, máte něco proti židům? Ne, naopak. Udělali velký kus práce pro vzestup západní civilizace. Velice si této práce vážím. Ale tato práce je skončena a začíná nová éra.
Takže je zbytečné prostě zastávat překonané prostě ideologické formule. Chtěl jsem říct, že naše politická strana je postavena na maximální svobodě a maximální zodpovědnosti člověka i občana. Dobře. A právě proto prosazujeme švýcarský model přímé demokracie a snadné a rychlé odvolatelnosti politiků. To je naprosto jasná ideologie. Máme tady další dotaz, nyní pomocí Skypeu. I tak to lze, bohužel bez obrazu, ale nevadí. Dobrý večer, vítejte v přímém přenosu. Dobrý večer, pane Cibulko, jmenoval byste vládu, ve které KSČM, anebo vládu s tichou podporou KSČM a také, jestli byste udělil vyznamenání bratrům Mašínům. Děkuji za odpověď. Tak bratrům Mašínům bych určitě dal vyznamenání a mnohým dalším. A co se týče vlády složené z komunistů, tak ty vlády složené z komunistů tady vládnou nepřetržitě od roku 1945. KSČM. KSČM, no tak jako prezident bych musel zatnout zuby a tuto zločineckou organizaci bych zřejmě musel respektovat, protože nelze ji nerespektovat, ale v každém případě bych řekl svůj názor, co si myslím o zločinech komunismu a sovětské okupace. To bych rozhodně řekl. Ano. Máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Bedlivě posloucháme. Jsme ve spojení? Nejsme. Já navážu na tu komunistickou stranu. Vy jste známý dizident a byl jste, jak jste připomínal, 5krát ve vězení. A 5 let jste tam celkově strávil před rokem 89. Vaše manželka přitom ale byla členkou komunistické strany a to před listopadem i po listopadu. Jak jste se to... Bývalá manželka. Je to bývalá manželka. Podle všech informací na mě byla nasazena. Existují listinné důkazy, že na mě udávala policii. Takže to byla zřejmě zpravodajská operace, kterou jsem bohužel včas neprohlédl. Jste se seznámili, kdy máte takové indicie i z vašeho vlastního života? Na sněmu klubu angažovaných nestraníků jsme se seznámili a tam vystupovala jako veliká bojovnice proti komunismu. Bohužel jsem to nepochopil včas. Takže v současné době předpokládám, že nejste v nějakém kontaktu? Ne, jedině v soudním. Ale za ní stojí všechny represivní složky tohoto kriminálního státu, takže je docela pravděpodobné, že přestože mě o všechno okradla, tak nakonec všechny soudy prohraju. Dobře. Ale o tom bych se tady nerad bych se Tak nakousl jsem vaše soukromí, ale to třeba v amerických prezidentských debatách je naprosto přirozená záležitost. Je to nejméně důležité, ale chápu, že televize z toho žije, takže... Nikoli, ale občané by měli vědět, jaký jste člověk je v soukromí. Jasný. Dobrý večer, máme tady další telefonický dotaz. Prosím. Posloucháme, snad se nám daří. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se pana Cibulky chtěl zeptat, jestli letos, jakým způsobem letos neoslavil, ale jestli si vzpomněl vůbec na Davida Ledera. Ano, já děkuju. Připomenu, David Leder byl člověk, který vám pomohl s vydáváním Cibulkových seznamů spolupracovníků StB a později zahynul tragicky. To jsou, asi zřejmě byl zlikvidován, protože věděl příliš mnoho, ale já ho v podstatě neznám. Je možné, nevylučuju, že jsem ho jednou v životě potkal v redakci Necenzurovaných novin. Nevylučuju to, ale jinak ho prakticky neznám. Vy jste nikdy nebyli v osobním kontaktu? Ne, nikdy. Ty materiály jsem dostal jinou cestou, ale nevylučuju, že on byl původcem tohoto úniku informací, který otevřel mnoha lidem oči, za což mu patří dík a čest. Vy jste zmínil jaksi tajné služby, které všude jsou. Jak se díváte, a také jste se velmi vymezil vůči vašim protikandidátům a řekl jste, že jsou všichni ruský fízl, na rozdíl od nich, ruský fízl. Dnes byl obviněn Karel Randák, jeden z vašich protikandidátů, kvůli neoprávněnému nakládání s osobními údaji poradkyně pana premiéra, paní Nagyové. Jak se díváte vlastně na pana Randáka, co tomu to říkáte? To je taky ruský fízl. Já vám řeknu pravdu. Od 45. roku tady vládne Rusko. Od 45. roku do dnešního dne a hodiny. Když obětujete 5 minut svého drahocenného času a naučíte se pracovat se siderickým informačním kyvadlem a
prověříte siderické informační kyvadlo. To je nějaká psychotronní záležitost. Psychotronická záležitost, ale naprosto dokonalá a není fízl, který by předtím obstál. A fízl jenom ruský nebo jakýkoliv? Jakýkoliv. Ale nemáte ho tady, že byste to vyzkoušeli? Ne, na to potřeba. Člověk musí mít naprostý klid vnější i vnitřní, jinak to prostě nefunguje. A chtěl jsem říct, že kdo zvládne práci se siderickým informačním kyvadlem, návod, jak to zvládnout, je na našich stránkách www.cibulka.net, tak během 5 minut zjistí, že v čele této země není člověk, pravděpodobně, který by nebyl ruský fízl. To se dá velice snadno zjistit. Takže když mluvíme o panu Randákovi, já se obávám, že jste to zjišťoval kyvadlem? Zjišťoval, výsledky vám neřeknu, ale pokud by snad někomu pan Randák vyšel jako double agent KGB a GRU, tak se obávám, že nebude daleko od pravdy. Myslíte bývalé sovětské rozvědky a dnešní ruské? Ano. Tak pan Randák třeba zareaguje. Dobrý večer, máme tady další dotaz na pana Cibulku. Vítám vás na telefonní lince. Už jsme v přímém přenosu, takže prosím o stručný dotaz. Můžu? Ano, určitě, už vás posloucháme. Já na jedné straně fandím panu Cibulkovi. Já bych měl dotaz, ale předtím musím říct, mě trošku zarazilo, teď jak jsem slyšel o tom siderickém kyvadle, tak jsem se zděsil, protože tím si podle mě dost jako podkopává tu autoritu jako prezident, ale já bych hlavně dotaz spočívá v tom, jestli je potřeba udělat ne že tlustou čáru, ale aby tak nějak obyvatelstvo se vyrovnalo s těma zločinama po 89., jestli by nebylo dobrý, pokud by mohl nějakým způsobem to zařídit, aby byli potrestaní všichni ti zločinci po 89. roku, kteří tady rozkrádali a okrádali lidi a rozkrádali státní majetek. Dobře, já rozumím otázce. Jedna čára je rok 89, další čára jsou zločiny po, tak jak se na to díváte? Když se podíváte na náš program, ten je taky na www.cibulka.net, tak zjistíte, že my se snažíme postihnout jak předlistopadové zločiny, tak polistopadové. Protože jsme přesvědčeni, a každý si to může sám ověřit, že tyto zločiny proti českému národu páchají pořád stejné síly. Je to v podstatě Moskva a její tajné služby. Proto dodnes nebyl odhalen jediný miliardový zločin proti českému národu, protože ruští agenti kradou po miliardách a druzí ruští agenti v uniformách a v talárech to vyšetřují a soudí. Proto dodnes nebyl nikdo potrestán. Já myslím, že se k Moskvě ještě dostaneme. Vidím, že to je vaše, že to je váš leitmotiv, ale máme tady další telefonický hovor a telefonický dotaz, tak já vás vítám ve vysílání a těším se, co pro nás máte. Poprosím o stišení televize, protože se slyším ve zpětné vazbě. Halo? Stište si televizi a prosím o stručný dotaz. Halo? Poslouchám vás. Ano, určitě. Ano, já jsem se chtěla zapojit do debaty. Slyšela jsem od pana Cibulky, že by chtěl vyznamenat bratry Mašínovi. Ano. Já vám rozumím, pojďme si toto rozebrat. Prosím vás pěkně, jak je to možné, že má takovouhle myšlenku na lidi, kteří vyloženě stříleli. Já vám rozumím, já to taky rozumím. Chci slyšet televizi. Já vám rád odpovím, jestli můžu. Děkuju, pojďme se vrátit k otázce Mašínu. Strašně vošklivý. Můžu vám odpovědět? Máte pravdu, že bratři Mašínové stříleli. V každém případě. Bohužel nebyli schopni za nás vystřílet všechny komunisty a všechny ruské agenty. Ten zbytek jsme měli udělat my. Bohužel my jsme selhali. Takže proč nevyznamenat těch pár lidí, kteří neselhali a kteří věděli, jak bojovat proti komunistické totalitě a ruské skryté okupaci, která se později po 68. změnila v neskrývanou otevřenou ruskou okupaci. Proč nevyznamenat těch pár lidí, kteří proti tomu bojovali? Protože takových byl opravdu pár. Měli bychom se stydět, že jich bylo jenom několik.
Děkuju. Sledujete pořád Volejte prezidentovi, sledujete televizi Pětka, voláte nám do studia živě dotazy kandidátovi na prezidenta Petru Cibulkovi. Máte proto několik možností, zejména linku 220 800 230 na telefonu. A je už pravidlem tohoto pořadu, že máme tady i takovou anketu, kde se ptáme lidí, co se jim vybaví, jaké 3 věci, když se řekne jméno onoho kandidáta, v tomto případě tedy Petra Cibulky. Jaký 3 věci vás napadnou, když řeknu jméno Petr Cibulka? No, ano, to je ten dizident, bývalej teda. Šílenec. Dlouhý název na volebním lístku. Seznamy těch estébáků, no. Petr je můj manžel, Cibulku dávám do polívky a pana Petra Cibulku bohužel neznám. Nedvědě s Cibulkou, já ho neznám, vůbec nevím. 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 Cibule. Politika. No, Praha. Tak skutečně pestré odpovědi od tedy poměrně větší znalosti, v čemž máte evidentně výhodu proti ostatním kandidátům, že přece jenom za ta léta, co jste tak aktivní, už nějaká známost vaše je. Ale navážu na to možná tím, čím jsou k tomu směřovány některé dotazy na e-mailu. Tady Jiří Potůček se ptá, kolik peněz hodláte investovat, kde na to berete a máte nějakého sponzora? Ti lidi jsou nepoučitelní. My nemáme ani korunu, nemáme jediného sponzora a na našich stránkách už leta vyzývám všechny lidi, kterým vadí tento zločinecký režim, aby dali stálý bankovní příkaz 100 korun měsíčně a podpořili nás. Dávají vám lidé? Kolik zhruba? Minimálně. Takže to není zdroj vašeho příjmu? Ale ne. Nemáme ani korunu. Ale nejhorší je, že lidem nevadí, že jsou tady okrádáni zločinci o miliardy, ale vadí jim, když mají dát jednou měsíčně 100 korun. To je neskutečné. Já spíš jsem navazoval na tu anketu, protože přece jenom jste známý jako politický aktivista a buřič, ale není úplně patrné, z čeho žijete a tudíž z čeho vlastně máte peníze na to, že se neustále ucházíte o nějaké politické funkce. To je věc síly vůle a motivace. Tam jako nic jiného nehledejte. Nedostáváme ani korunu a žijeme z podstaty. Dobře, máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítám vás ve vysílání televize Pětka. Prosím o stručný dotaz panu Cibulkovi. Už vás posloucháme. Slyšíme. Dobrý večer. Když pořád, pane Cibulko, mluvíte o těch agentech a o těch seznamech, jo, můžete mě říct, kdo se nacházel pod číslem 17 911 pod krycím jménem Alžběta? Já děkuji za dotaz, pane Cibulko. Nemůžu vám to říct, ale já se domnívám, že ty seznamy nejsou to nejvyšší. Naučte se pracovat se siderickým kyvadlem a seznamy nebudete potřebovat. Hlavně na ruské agenty rozhodně Já myslím, že to je poměrně zajímavý dotaz, protože není to, a mě nepřísluší to soudit, ale víme, že ten dotaz mířil k vaší mamince, kterou jste ze seznamu tak to máte lepší, já jsem nikoho nevyškrtával, dokonce ani vás ne. Ale každý si může zjistit tady o panu redaktorovi, pro koho dělá. To si může každý zjistit. Jestli jste mě tam nedopsal, tak tam nejsem. Ale vy jste v jiných seznamech. Dobře. Ale já teda nevím, a co mám na to říct? Tak byla vaše maminka také na těch seznamech, které jste zveřejňoval pod krycím jménem Alžběta? Ano. A zůstala tam nadále? No v těch oficiálních rozhodně je, v našich není, ale v našich není asi 30 000 jmen. Které jste postupně vyškrtal z nějakých důvodů? Ne. Jsem já ruský agent. Nemám kyvadla, abych to zjistil. Všichni si zjistěte, jestli já jsem ruský agent, jestli pracuji pro jakoukoliv tajnou službu a totéž udělejte u mých protikandidátů. Uvidíte výsledky. Já jsem nevyškrtl nikoho, ale je pravda, že v našich seznamech údajně chybí asi 30 000 jmen, ale přesto tam máme 3krát víc jmen než v oficiálních seznamech. Takže já si myslím, že pokud by naše nebyly kompletní, tak co jsou potom ty oficiální? Dobře. Máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer, vítám vás na televizi Pětka. Prosím. Položte prosím dotaz panu Cibulkovi. Doufám, že stručný a zajímavý. Dobrý den, tady Jakub ze Zlína. Já bych se rád zeptal pana Cibulky, jestli se těm lidem diví za to, že mu nepřispívají na jeho volební kampaň. Děkuji. Já se jim divím, protože pokud těmto lidem nevadí banda kriminálníků, ruských fízlů, vlastizrádců, kteří pracují
po desítky let proti tomuto národu, okradli ho o biliony korun, pokud těmto lidem to nevadí, ale vadí jim těch 100 korun, které jednou měsíčně by měli poslat na naše bankovní konto, které je na našich stránkách www.cibulka.net, tak se těmto lidem divím a zřejmě si nezaslouží nic jiného, než aby ji zločinci okrádali. Já tuším, že ať řeknu jakékoliv jméno, že skoro řeknete, že to je ruský agent, ale zřejmě. Zkuste tedy jmenovat z těch nejvyšších ústavních činitelů, kdo je ruským agentem. To vám rád... řekněte třeba 5 jmen, ať nejsme u výčtu celé rád řeknu, ale řeknu vám to tak, aby mě nemohli žalovat. My jsme, či já tuším tyhle dotazy už předem, my jsme před 5 lety vyhlásili soutěž najdi jednoho českého politika, který nepracuje pro ruské tajné služby. Před 5 lety této soutěže se zúčastnilo 6,5 tisíce lidí a ani jednomu se nepodařilo najít jediného českého politika na vyšší úrovni, nemyslím v Kotěhůlkách, tam možná takový jsou, ale na vyšší úrovni, který nefízluje pro ruské tajné služby. Takže to bych musel jmenovat 3 dny od rána do večera. Současný prezident? Samozřejmě KGB. Vy to nevíte? Nevím. No, ten zločinec přece, ten je provařený všude jak falešná pětka. Dobře, máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítáme vás ve vysílání a čekáme netrpělivě na váš dotaz. Dobrý večer. Pane Cibulko, já bych se chtěl zeptat, mě by zajímalo, jestli jste spokojen s nynějším prezidentem Václavem Klausem a vládou Petra Nečase. Děkuji za odpověď, Rostislav Dostál. Rostislave, děkujeme, to jste navázal na... To se mně líbilo, toto. No tak já a KGB nejsme velcí kamarádi. To znamená, že já s panem prezidentem Václavem Klausem nechci mít nic společného. Pro mě je to vlastizrádce a kdybych měl tu možnost, tak mu dám asi tak 10 000krát do životí. A co se týče pana Nečase, to je konkurence. Měl by se pan prezident Klaus bát, kdybyste se stal prezidentem, že byste vůči němu nějakým způsobem inicioval to, co říkáte? No, jako prezident nemůžu dělat nic. Můžu klást věnce a můžu mluvit o zločinech, který jsme obětmi. Ale samozřejmě bych o tom nemlčel. Rozhodně bych nemlčel ke zlu, to vás ujišťuju. A rozhodně bych pojmenoval tyto lidi, protože jako prezident bych měl garantovanou beztrestnost, tak bych mohl jmenovat to, co jste před minutou po mně chtěl, abych jmenoval. Tak jako prezident bych mohl jmenovat... Už vidím ten váš novoroční projev, kde byste tady v podstatě vyjmenoval... Ten by trval týden, ten novoroční projev. Telefonní seznam. Dobrý večer, máme tady další telefonický dotaz. Vítám vás ve vysílání. Dobrý večer, můžu? Jistě, posloucháme. No, tady je Luděk z Olomouce. Já bych se chtěl zeptat pana Cibulku, jestli si myslí, že jako prezident může cokoliv ovlivnit nebo změnit. Ne, nemůžu, jako prezident nemůžu udělat nic, ale můžu neustále mluvit o zločinech a zločincích. Můžete dělat spoustu věcí, můžete jmenovat ústavní soudce, můžete jmenovat bankovní radu České národní banky, můžete vetovat zákony. To jo, ale vždycky mě přehlasují. Ale máte pravdu, že bych využil všech možností, které tato prezidentská funkce poskytuje, naprosto všech, ale hlavně nemlčel bych k tomu, co se tady děje. Nemlčel bych a dokonce bych inicioval zřízení prezidentské internetové televize, to je nová informace, a tam bych prostě dal prostor lidem, kteří vystupují proti této kriminální situaci, ve které žijeme a kteří se budou snažit změnit současný kriminální stát v jeho pravý opak. Tam by dostal každý prostor. Dobře, televize 5 dává každopádně prostor všem možným kandidátům, kteří se ucházejí o post hlavy státu. Sledujete pořád, volíte prezidentovi, za chvíli jsme zpátky. A chtěl bych poděkovat. Dobrý večer, vítejte zpátky ve studiu, našem pražském studiu v televizi 5. Sledujete pořád, volíte prezidentovi, voláte prezidentskému kandidátovi Petru Cibulkovi, voláte na číslo 220 800 230, používáte Skype, kde jsme pod nikem volíte prezidentovi, využíváte e-mail, SMSky. Jsme rádi, že se linka netrhne a máme tady dalšího volajícího. Jste v přímém přenosu, dobrý večer, prosíme s Petrem Cibulkou o dotaz. Dobrý večer, tady Pavel z Brna. Pane Cibulko, prosím vás, vrátím se ještě k jednomu z předešlých dotazů. Zaznělo tam, z čeho žijete a jak je váš zdroj příjmu. Mně se té odpovědi nedostalo. Děkuji. Ano, děkujeme. Odpovím nám naprosto pravdivě, to vám nikdo jiný neřekne než já. Žiju ze svého předčasného důchodu,
který mě Česká správa sociálního zabezpečení vyměřila ve výši 2000 korun. A kdybych nebyl 5krát ve vězení, je vidět, že vás to velice zajímá, tak já vám to řeknu všechno. Kdyby nebyl 5krát ve vězení, tak už jsem z toho oficiálního státního důchodu jako 5násobný politický vězeň komunismu, na rozdíl od estébáků, kteří mě zavírali, už dávno zemřel hladem. Stačí vám tato odpověď? Musím říct, já nevím, divák už teď možná pokyvuje nesouhlasně u televizní obrazovky, ale ze 2000 korun jste schopen vyžít? To zní velmi nepravděpodobně. Ne, já jsem vám to... tak to nebylo srozumitelné, alespoň pro mě. Možná, že to nebylo srozumitelné. Já mám základ 2000 korun a pak mám příplatky za 5násobné uvěznění. Kdyby nebylo těch příplatků za 5násobné uvěznění, tak už jsem dávno zemřel hladem. Že tento zločinecký stát krade po miliardách a člověk si může celý život platit na svůj důchod a pak zjistí, že nedostane nic. Dobře, máme tady další telefonát, doufám, že to takto volajícímu stačilo. Vítejte ve vysílání, můžete položit v přímém přenosu dotaz Petru Cibulkovi. Prosím, dobrý den, tady Katka. Já jsem se chtěla zeptat, když říkáte, že všichni protikandidáti jsou fízlové, jestli taky pan Toman je fízl, to bych potřeba vědět. A jestli ano, tak proč jste ho nechal kandidovat za sebe v každých Varech? Děkuji. Já vůbec nerozumím. Výborně, děkuji. Já vám to přeložím. Pan Toman je jeden z vašich protikandidátů. Nevím, co to divačka, to byl tady hostem také. Je to člověk, který jsem přišel z Ameriky, má spoustu konspiračních teorií a divačka říká, že kandidoval za vás v Karlovarském kraji. Tak vy jste nechal v pravém bloku kandidovat ruského agenta. Můžu vám říct, že na našich kandidátkách je spousta ruských agentů, protože BIS zadržela všechny dopisy lidí, které by je mohly ohrožovat. Takže máme tam spoustu agentů, ale nemáme jich 100%, jako mají všechny ostatní strany na svých kandidátkách. My nemáme 100% ruských agentů na svých kandidátkách. Zbytek ano. Zbytek samozřejmě ostatní politické strany mají, ale to je zbytečná teorie tady tohle. Ať se paní naučí pracovat se siderickým informačním kyvadlem. Ne, vy jste řekl, že jsou všichni ruskými agenty, proto se paní správně ptala, jak to, že tedy kandidoval ve vaší straně, že máte tedy také ruské agenty. Na to jste odpověděl. Rozhodně máme, na našich kandidátkách jsou taky ruští agenti, protože BIS, to znamená, to je rovná se KGB a GRU, blokuje veškerou poštu naší politické straně a projdou jenom ti lidé, kteří pro ní nepředstavují hrozbu. Jenom takhle to funguje. Stejně tak, jako dnešní prezidentská volba, nebo teďka nadcházející prezidentská volba, kdy jsem do dnešního dne získal téměř 250 000 souhlasů s kandidaturou, na podporu kandidatury, ale BIS naprostou většinu těchto dopisů zadržela. To znamená, pokud ruské tajné služby, protože BIS to je ruská tajná služba, kterou jenom my jim platíme, pokud ruské tajné služby budou rozhodovat o příštím českém prezidentovi. To ještě říkat budete, ale máme tady další ale toto je klíčové. Pokud ruské tajné služby budou rozhodovat o tom, kdo má a kdo nemá být českým prezidentem, tak jsme pořád v Rusku. Pořád v Rusku jako vždycky. To Rusko. Zdá se, že jim ležíme v žaludku, že nás všechny mají. Doufám, že jenom nás a ne okolní státy, ale k tomu se určitě dostaneme. Dobrý večer, máme tady diváka, který se dovolal prostřednictvím Skypeu, bohužel bez obrazu, ale i tak to stačí. Dobrý večer. Dobrý večer ještě jednou. Tak po druhé. Zajímalo by mě, co si myslíte o tom, že ČSSD většinou vyhrála volby ve všech krajích, v krajských volbách. A jestli si myslíte, že vyhráli zasloužile? Děkuji. No, především bych vám musel říct, že každé volby jsou totálně sfalšované. My jsme třeba v těchto volbách dostali 15% ve skutečnosti, to si ověřte lehce siderickým informačním kyvadlem, ale oficiálně... Počkejte, jak je možný kyvadlem ověřit volební výsledek? Takže se zeptáte. Zeptáte se koho? Statistické... Musíte si, tady na to není prostor. Pozvěte mě příště na hodinu do televize, já vám vysvětlím práci se siderickým informačním kyvadlem. To jste měl to kyvadlo vzít sebou a mohli jsme... Tady není prostředí na to, to musí být naprostý klid vnější i vnitřní. Ale chtěl jsem říct tady toto. Oficiálně jsme získali 0,88% hlasů, ve skutečnosti 15%. To znamená, nevěřte žádným volebním výsledkům, těm oficiálním, ale všechno si sám zjistěte. Jestli opravdu získala ČSSD tolik hlasů, jestli KSČ získala tolik hlasů, to nikdo neví. To si musíte sám zjistit, protože nevěřte tomu, co se vám říká.
Máme tady další dotaz. Vítejte v televizi 5. Pokládáte dotazy Petru Cibulkovi. Čekám i na ten váš. To jsem já? Tady já. Takže můžu. Už můžete, dobrý večer. Prosím vás, Mojmír z Děčína, zajímá mne, sice samozřejmě budoucnost, ale i minulost. Chcete říct, že i pan Václav Havel byl ruským agentem? Děkuju. Je vidět, vážený pane, že nesledujete naše stránky www.cibulka.net, protože byste věděl, že Václav Havel je na naší stránkách už tak asi 10 let prezentován jako vysoce podezřelý agent ruské špionáže GRU. Už asi těch 10 let ho tam máme všude. Mě překvapuje, že jste za těch 10 let ani jednou nenavštívil naše stránky a tuto informaci si nezjistil. Zřejmě pán není agentem ruských tajných služeb a BIS, které to, jak říkáte, sledují na denní bázi, ale máme tady skypový hovor a tentokrát s obrazem, takže vítejte ve vysílání, rádi se našim divákům podíváme tváří v tvář. Prosím. No, Halo? Ano, už vás vidíme i slyšíme. Dobrý večer. Ale nevidím vás, bohužel. Stačí, nás vidíte v televizi, ale stačí, když vidíme my vás a prosím o váš dotaz. Dobrý večer, pane Cibulka, prosím vás, nezlobte se na mě. Myslím si, že zabíráte místo ostatním kandidátům, protože váš program a všechno tohle, jak současně vystupujete, mi připadá strašně utopické a jako úplně fantasmagorické. A ještě jeden dotaz, to je poslední. Vy jste správně řekl, že máte takzvaný nějaký pětinásobný příplatek za vězení a že máte jenom 2000 důchodu. Když už jste v předčasném důchodu, proč tomu divákovi přede mnou neodpovíte, kolik máte teda skutečně s tím pětinásobným příplatkem za takzvaný vaše vězení? Rozumíme, děkujeme za odvahu, za to, že jste vystoupil se svou tváří před diváky. Pane Cibulko, zodpovězte, prosím. Já vám rád odpovím. Mám 11 000 korun, 2 000 oficiální důchod a zbytek příplatku za věznění, ale každý, pán to ale chtěl znovu slyšet, takže já s tím nic nenadělám. Šlo o tu částku šlo, to jste řekl, 11 000 korun. A co se týče toho, jestli mám nebo nemám pravdu, je třeba, aby se každý naučil pracovat se siderickým informačním kyvadlem a každé moje slovo, že to kyvadlo prodáváte. A každé moje slovo si může ověřit. Každé moje slovo. Abych se ještě vrátil k té otázce, kolik máte v současné chvíli podpisů na arších, abyste vůbec mohl kandidovat, protože až tehdy se dá říct, jestli zabíráte nebo nezabíráte. Každý si může siderickým informačním kyvadlem zjistit, že v současné době mám téměř 250 000 podpisů, které většinou zadržela zločinecká organizace, kterou si platíme, zvaná BIS rovná se KGB GRU. Dobře. Kolik jich bude 6. to uvidíte brzy, za pár dní to uvidíte. Třeba mi to prozradí kyvadelko. Může. Máme tady další hovor, dotaz, dovolal se nám. Kdo, prosím? Dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, prosím o představení se a stručný dotaz. Slyšíme vás velmi dobře. Výborně. Hájek. Já jsem jeden z lidí, kteří mají celkem výrazné úspory. A souhlasím plně s panem vedle vás. Dobře. A souhlasím i s obavami do budoucna, co se budou dít. Dobře, a máte dotaz, nebo chcete ty vaše úspory věnovat panu Cibulkovi na jeho volební kampaň, abych pochopil smysl toho zavolání? Já vím, že tudy cesta vede.
Tak jo, já vás poprosím příště o formulování nějakého stručného dotazu. Já tady po oku sleduji SMSky, které přišly na monitor a tam mnozí tedy z diváků jaksi se trochu děsí, koho, že jsme to pozvali. Dokonce jsou tam narážky, řekněme, psychiatrického rázu a já si vás velmi vážím pro vaše předlistopadové postoje. Nicméně dovolte, abych se vás zeptal, jestli se s tímto setkáváte, jestli jste třeba i už nebyl i jaksi cílem psychiatrického vyšetření. Ne, na rozdíl od vás jsem nebyl, na rozdíl od vás ne, ale chtěl jsem říct jinou věc. Pokud někdo věří ještě po 20 letech politikům a novinářům, tak by byl zralý na psychiatrické vyšetření. Ale ten, kdo nevěří politikům a novinářům, to je důkaz, že je naprosto psychicky zdravý. Takže já nerozumím těm SMS-kám, pokud ti lidé si opravdu myslí, že já lžu a politici a novináři jim říkají pravdu, tak ať se nechají vyšetřit. Jinými slovy, že nejsem paranoidní, ještě neznamená, že nejsem sledován. Ale dobře, máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer. Poslouchám vás bedlivě. Prosím. Prosím vás, měl bych na vás takový dotaz. Tvrdíte, že jsme obklopováni agenty a podobně. Zkuste mi nějak vyvrátit, že vy sám nejste agent. Díky. Naučte se pracovat s kyvadlem a zjistěte si to. Lze to jiným způsobem než pomocí siderického kyvadýlka? Jedině siderickým informačním kyvadlem můžete zjistit, jestli někdo je nebo není agent a milion dalších věcí. A to kyvadýlko má tento jedinečný význam, nebo respektive pouze jediný smysl, že odhaluje agenty? Nebo? Je to zdrojem, pokud s ním začnete pracovat, je to zdrojem necenzurovaných informací, což jsou jediné informace, které v tomto světě jsou. Takže jinými prostředky my nezjistíme, jestli jste nebo nejste agent tajných Ale služeb. za 5 minut se každý naučí dělat s kyvadlem. Návod je na našich stránkách www.cibulka.net a za 5 minut budete vědět, jestli jsem nebo nejsem ruský agent. Slibuju vám, že si to vyzkouším. Udělejte to. Dobrý večer, máme tady další telefonický dotaz. Vítám vás v přímém přenosu na televizi 5. Volejte prezidentovi, volejte kandidátovi. Prosím, posloucháme vás. Slyšíme se? Ano, slyšíme velmi dobře. No, tady František. Dobrý den, Františku, povídejte. Chtěl bych se zeptat, jestli se pan Cibulka vůbec nestydí vystupovat v televizi. Na rozdíl od zločinců... A to udělal pro společnost, jako. A jak se představuje? Prostě vývoj jde dopředu, jestli pochází z opice. Dobře, děkujeme. A vývoj prostě... Zdali se nestydíte. Já vám rád odpovím. Jestli mě necháte, tak vám rád odpovím, ano. Já se nestydím vystupovat v televizi, protože říkám pravdu. Stydět by se měli ti, kteří vám 20 let lžou, ale ti vám samozřejmě nevadí, protože vy jste člověk lži, anebo člověk, který není schopen poznat pravdu od lži. Takže vám ti lháři vám nevadí a vadí vám člověk, který vám říká pravdu. Já vám k tomu nemůžu nic říct, než naučte se pracovat s kyvadlem a zjistěte si to. Máme tady SMS dotaz. Dobrý den, kdybyste se stal prezidentem, budete dělat něco s naší armádou, z které se propouští vojáci a prodává technika? Tak armáda je určena k likvidaci, aby nestála v Rusku v cestě. Náš program, naší politické strany Volte pravý blok www.cibulka.net stojí na zavedení švýcarského modelu miliční armády, kdy všichni švýcarští občané, teda všichni muži švýcarští, projdou 16-týdenní základní vojenskou službou a odchází s kompletní výstrojí a výzbrojí domů. To znamená, Švýcarsko je jediný stát na této planetě, kde není ozbrojen stát proti vlastním občanům, jako je to třeba u nás a všude jinde, ale naopak ve Švýcarsku jsou ozbrojení občané na obranu svých práv. Když jsou tady všichni ruští agenti, no tak vy byste jim ještě dal zbraně a co by s vámi provedli? Pane redaktor, já jsem přece neřekl, že všichni. Je tady necelých 178 000 ruských agentů, bohužel na vedoucích místech, a 10 milionů jejich otroků. Takže pokud 10 milionů otroků dostane samopaly, tak věřím, že si s těmi 178 000 ruskými agenty rychle poradí. Dobře, máme tady další telefonický dotaz. Je vidět, že vaše názory nenechávají diváky chladnými a že linka doslova hoří. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání pořadu Volejte prezidentovi. Dobrý večer. Prosím vás, pane Cibulka, tady divák ze Staňkova na Domažlicku. Ale nebudu mít na vás otázku. Oni se vám nepředstavím, protože já bych nerad skončil na vašem seznamu.
Nerozumím. Že se pán nepředstaví? Já vám to pak že se nepředstaví. Posloucháme vás. Jenom poradit, až budete opouštět studio, zastavte se prosím vás u psychiatra. To je všechno, co se vám chtěl říct. Tak jo, děkujeme. Pán se nechtěl představit, protože se obával, že kdyby tak učinil, tak se hned objeví na vašem seznamu a doporučil vám, abyste hned po opuštění studia vyhledal zřejmě ještě pohotovost a navštívil psychiatrickou ambulanci. Nešťastný člověk. Tady ho 20 let okrádají o miliardy a on to nechápe. A třeba ne, třeba se může je dobře. Možná, že to je ten, který třeba krade ty miliardy. To je možné, ale já to takhle nepoznám. Jak to vnímáte? Množství lidí teď i ze studia můžeme podívat, jak lidé jedou tramvají, smějí se. Jsou tady nějací lidé, kterým se žije dobře v této zemi? No, podle oficiálních statistik jsou 2 oficiální statistiky, které jsou klíčové. Češi pracují nejdéle v Evropě a 62% českých rodin neušetří měsíčně ani korunu. Myslíte si, že toto je důkaz toho, že se tady lidem dobře žije? A navíc stát je zadlužen na 50 generací, to už nikdo nezaplatí. Za 20 let dokázali zničit tento národ, zničit stát a ještě ho zadlužit na desítky generací. A tomu vy říkáte vysoká životní úroveň, svoboda a demokracie? Toto jsme si zvolili. Možná spíš máte pocit, že i přesto všechno, co říkáte, že se tady lidem třeba žije lépe, než se žilo před rokem 89, kdy jste byl vězněn a kdy jste evidentně trpěl. To určitě. Já neříkám, že se dneska žije hůř než před rokem 89. Já jenom říkám, že nám vládnou stejní zločinci, podobnými metodami, ale ne stejnými a okrádají nás tak, jak nás ještě nikdo neokradl. Dobře. Máme tady další telefonát, tak vítejte ve vysílání, těšíme se na váš pokud možno stručný a jasný dotaz. Poprosím vás a všechny ostatní, když nám voláte, stlumte si televizi, slyšíme se ve zpětné vazbě. Poprosím o stlumení televize a pak o stručný dotaz. Dobrý večer. Halo, slyšíte mě? Slyšíme vás, ale slyšíme i vaší televizi, tak by bylo dobré si ji slumit, ale už se tak stalo. Tak dobrý večer. Dobře, super. Dobrý den, já se jmenuji Libor Ševčík a pane Cibulko, já si vás vážím, protože jste člověk, který mluví pravdu a mluví za to váš život. Děkujeme. A co máte na srdci? Jaký dotaz? A dotaz je, co si myslíte, byl to komunista Alexander Dubček, kdo záhadně zemřel při rozdělení Československa? Já se domnívám, že ruské tajné služby mají mnoho metod, jak zlikvidovat každého, kdo už pro ně není přínosný. Když si přečtete knihu, v češtině vyšla nedávno, Laboratoř jedů od Lenina k Putinovi, autora vám teďka neřeknu, ale kniha se takhle jmenuje, Laboratoř jedů od Lenina k Putinovi, tak zjistíte, že ruské tajné služby vyvinuly desítky způsobů, jak zlikvidovat nepohodlnou osobu. Tak, aby to vypadalo jako přirozená smrt. Takže já si myslím, že v případě pana Dubčeka je zbytečné ztrácet čas nějakými pochybnosti. Byl prostě zlikvidován, po použití odložen. A on sám byl agentem, nebo tam možná mířil? Není možné pracovat pro Moskvu a nebýt jejich agentem. To prostě není možné. Možná nadbytečná otázka. Máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Prosím o stručný dotaz. Posloucháme vás. A doufám, že jsme vás nestratili mezi tím. Dobrý den. Dobrý večer, tak prosím, posloucháme a povídejte. Večer, dobrý den, pane Cibulka, chtěl bych se vás zeptat, když jsme u toho rozkrádání toho majetku po té revoluci, jak byste řešil vy osobně po revoluci, po komunistickém teda režimu převod státního majetku do soukromých rukou, když ne kuponovou privatizaci? Jaký byste měl vy na to nějakou metodu vaši? Ta moje metoda je velice jednoduchá. Vyřadil bych ze státní správy a z privatizace všechny zločince. To je prostě první krok. A je to taky první krok, který musíme dnes udělat, pokud jednou chceme žít opravdu svobodní. Takže vyřadit všechny zločince a potom slušným lidem nabídnout privatizaci. Ale jenom slušným lidem. Tím, že privatizovali prakticky bez výjimky, neznám jednu výjimku, pouze ruští agenti. Tím, že celou privatizaci řídili ruští agenti, to se dozvíte už dneska i oficiálně, to byl Klaus Tříska a ještě snad někdo. Tito lidé řídili privatizaci. Když se podíváte, to si ale musíte zjistit Siderickým informačním kivadlem,
Na 99,99% jsou to ruští agenti. A tihle lidé zprivatizovali tento majetek do rukou agentů KGB. Takže toto je výsledek. Takže byste hledal cestu, jak privatizovat bez agentů? Bez agentů, bez zločinců. Pomocí Syrického kyvadla. My to trochu odlehčíme nyní kromě jiného od agentů a těchto věcí. Podíváme se na takový kvíz, lehonký, 5otázkový, jak pan Cibulka obstojí. Tak, připomínám, že jsou to relativně banální, i když někdy zrádné otázky, 5 povšechných znalostí. Pokud se lidé budou řídit tímto kvízem, tak je teda lituju. Za prvé, a tady kyvadlo nepomůže, za prvé, která sportovkyně dostala tento rok medaili od Václava Klause 28. října? Od tohoto zločince bych si nic nevzal ani zadarmo. A nesledoval jste ani kdo? Já se na televizi zásadně nedívám už asi 30 let nebo 40 let. Atletka Barbora Špotáková snad nemá s agentem Já od televize co nejdál je to možné. Dobře, název dálnice do Ostravy je druhá otázka. D47. Ten Zemanův tunel, můj protikandidát, ten tam chtěl zpronevěřit asi 500 miliard. Je to drahá dálnice. Velice drahá dálnice. Soudruh Zeman se tam podepsal. Za třetí, název mormonského státu ve Spojených státech. Byla tam olympiáda, ale jak se jmenuje stát? No vidíte, vy víte, že tam, ano, v Salt Lake City tam byla olympiáda. Tam byla olympiáda. Stát se jmenuje Utah. Utah, nesmenu. Za čtvrté, tak zatím máte jednu chybu ze 3. Ze čtvrté, původní příjmení Lenina. No Uljanov, ne? Uljanov, výtečně. A páté, datum zavraždění knížete Václava, tehdy v tom agenti neměli prsty jenom nevím, vůbec Stačí rok? 1300 něco? 935. 935. Dobře, ale nevadí, pojďme k tomu, a vlastně je to takový můstek od toho kvízu k otázce, kterou na vás mám. Kdybyste byl tedy prezidentem, vy byste uděloval vyznamenání v Den české státnosti 28. října? No samozřejmě, ale ne zločincům. Dneska platí zákon, že pokud nejste vlastizrádce, tak žádné vyznamenání nedostanete. Já bych to otočil. Prostě kdo je zločinec, ten nemá právo na žádné vyznamenání, ten si jedině může svůj zločin odsedět. To je jediné, co můžu doporučit. Ale až si tihle zločinci odsedí... Takže byste nezrušil tyto ceremonie, o tom myšlo... Ne, nezrušil, ale byli by vyznamenáni lidé hodní takového vyznamenání, ne zločinci. Dobře, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Už spějeme ke konci, tak prosím o obzvláštní stručnost v tomto případě. Posloucháme vás. Dobrý večer. Tak nám to vypadlo. Nepodařilo. Kdo by byl, řekněte 2 jména, která byste určitě ocenil a která máte pocit, že jsou opomíjena současným establishmentem? Z žijících? Ano. Kdo dokáže desítky let mlčet ke zlu, ten si nezaslouží žádné vyznamenání. A já neznám nikoho, kdo by tady desítky let bouřil a protestoval proti kriminálnímu státu, žádal změnu tohoto státu v jeho pravý opak. Josef Nos třeba, který s vámi... Pepa je zábavný, ale já si myslím, že Pepa není ten kterého mám na mysli. Dobrá. Já si představuji opravdu, já mám zřejmě vyšší nároky než vy na lidi a já se domnívám, že kdo tady svým životem neukázal, že stojí na straně dobra proti zlu, tak ten není hoden žádného vyznamenání. Pane Cibulko, máme tady poslední dotaz, už jsme na samém závěru. Prosím o velmi rychlý dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer, Fázl z Ostravy. Chci se chtěl zeptat, co jste, pane Cibulko, dělali, když se zpátky k moci dostali komunisté? Děkuju moc krát. Tak velmi rychle. Já se domnívám, že bych byl jejich první obětí, takže co bych dělal po své fyzické likvidaci, opravdu nevím. Dobře. Pane Cibulko, díky moc, že jste čelil dotazům aktivně čile celých 50 minut. A naučte se pracovat se syntetickým informačním kyvadlem. Jak jsem slíbil, tak to udělám na vaše stránky. Příště si to probereme. A probereme to, jak jsem dopadl. Doufám, že nám zůstanete věrni i vy a že si s námi tento pořad zopakujete zase zítra od 7 hodin. Bude tady další kandidátka na prezidenta České republiky, Zuzana Rojtová. Tak se těším na shledanou.